Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vlastimil Čtverák. Večer, pan Vlastimil Čtverák přines rakvičky, což je svým způsobem pracovní symbol v jeho případě, protože pracuje u pohřební služby jako... Smuteční řečník. Smuteční řečník. No ale zároveň... Dáte si? Od vás bych to vzal rád, takhle děkuji pěkně. Nechcete si dát? Já jsem právě přinesl, že bychom ji nabídli. To bychom si měli vzít podle věku, já první. A... no a... Vy ale jste smuteční řečník, ale zároveň, jak si ještě kromě toho mluvíte na plesech, tam asi to není tak smuteční, nebo moderujete plesy, že? Plesy i jiné kulturní akce. Čili my jsme asi kolegové, ano, to se já dělám, právě, tady vyděláte na pohřbu. Já jsem se chtěl právě zeptat, jestli bychom si to mohli třeba vyměnit, protože zleva prý člověk vypadá líp. Já nebudeme to, na závěr našeho rozhovoru to prohodíme. No. Ne, to uděláme, proč bychom to neudělali? Ale ještě než se mě začnete ptát, můžu se zeptat já. Můžete se zeptat. Bylo to nějaký symbolický tady to, že jste pozval jako řečníka a zároveň moderátora? Jo, bylo mě blbě a napadlo mě, že bychom vás mohli zavolat. Právě jsem se ptal, jestli se náhodou nechystáte na nějakou dlouhou pouť. Na mě se, právě mě se ráno, mě se udělalo špatně, tak jsem říkal Simoně, ať zavolá někoho, kdo umí hezky mluvit o lidech. No a to mimo jiné. A prosím vás, jak byste tak o mě mluvil? Já jsem si přinesl... takový formulář. Vy máte koncept na mě hotové, jo? Nemám, právě že nemám. Jestli byste si to nechtěl se mnou vyplnit ještě předtím? To se dělá vždycky s nepoštíkem a tentokrát bychom to udělali s živým. Přesně tak, ty pozůstalí to se mnou vyplňují, teďko byste si tak to mohl jako neboštík. S tím, že bych vás chtěl poprosit, abyste to pak respektoval, kdybych náhodou to nemohl ohlídat. Určitě, samozřejmě, já si to ohlídám. Jo, a ještě jenom mě řekněte, jak jste se k tomu dostal? Já jsem moderoval maturitní ples jednoho z pohřebáků našich. A teďko mějších našich pohřebáků. A jemu se to prostě líbilo, jak mluvím. Jak jste moderoval. On onemocnil řečník, který v té pohřební službě, v té naší pohřební takhle, službě... Takhle, vy jste byl nejdřív řadový pohřebák. Ne, nejdřív jsem byl řadový moderátor. Aha, jako já. Ano, přesně tak. A pak jste se vypracoval na smutečního kvalitního řečníka. Pohřebáka. Ano. No tak to mám co dělat ještě, no tak no, povídejte. Ale... Jednou to třeba přijde. Jo, já myslím, že jo. No, teda možná bez keců, ale určitě se tam objevím někdy. Přijde to vždycky takhle. Já se tam jednou stavím, uvidíte. Takže jméno. Jméno Jan Kraus to je. To můžete jasné, nechat. To můžu nechat. Pohlaví. Se mě ptáte? No tak... Ne, tak jestli muž nebo žena, to je jasné, ale jaké pohlaví? Ale tak to zkoumat nebudem, dobře. Proškrtneme, nebudem tam o pohlaví mluvit vůbec. To jsem vám chtěl říct, byste to tam hodlal zmiňovat nějak? Ne, tak... Jako, že byste na začátku řekl, že... No, kdybyste chtěl, to je, všechno je volba. Jo. Ne, no tak to dobře. Bych považoval za, podle jména, a to se tady bude ta komplikace, já bych vám doporučoval možná jenom takové krátké poděkování, kde se nebude nic životopisného zmiňovat. Proč? Protože vy to tam máte strašně komplikovaný v těch rodinných stazích. Ale nebojte, tím se jedna proložete. Manželka, druhá manželka. No počkejte, tak vy jste panikář, takováhle drobnost a vy byste hned skončil krátký poděl. Jan Kraus, nashledanou. To se zbláznil, ne? Tak já chci obřat, aby byste z toho udělal takovouhle šunkoflekárnu, jako. To byl Jan Kraus, neznáme ho pohlaví, odjezd. No. Já jsem právě chtěl říct, že... Ono totiž úplně to hlavní, co jsem vám zapomněl říct, že za poděkování je 200 korun, no. Za celou řeč je 400 korun, tak jestli no, nebylo lepší, Ivana na to prachy připlatí má, si. No. A když tak by se složila i bývalá manželka. Ivanka má na dva obřady za sebou. Se připravte, že budete dělat odpoledne večer. Dobře. Doufám, že bude plno. No tak jeden, dál. Dobře. Manželky máme vyřešené. Počet dětí.
Čtyři zatím, no skedni, no tam už to bude hotový. Když tak to doplníme, to... když tak to doplníme. Čtyři, no. Není problém doplnit, no já to si nebudu... No ne, ale vy jste manželky říkal, máme vyřešený, jak máme vyřešený? No jako jedna, pak druhá, že jo, paní Krausová, pak paní Chýlková. No ne, moje zákonná manželka je ta poslední. Ano, samozřejmě, ale zmiňuje se ještě no, předchozí samozřejmě manželka, protože... Ano, ne, to jí zmiňte, má ráda. Spolu máte no, děti, no. Že ano. Aby to nevadilo Ivance teda. Ne, Ivance to vadit ne, tak bude ne. Plakat, že jo, se na tebe soustředí. Nebude na se tohle, soustředit. No. No, to... Ale tak vy zmíníte, teda s dovolením udělejte si poznámky, ano, pak si to projedeme ano. Cvičně. Ale... Jak je to dlouho, co jste se vzali s první ženou? Cože? Co jste se brali s první ženou? A proč to tam budete říkat? No já říkám třeba v roce 1923 no, tak, se můžete, pro jo, se oženil. No tak řekněte dávno. No. Dávno. Před mnoha a mnoha lety. Můžete říct, před mnoha a mnoha lety se oženil poprvé. A pak před mnoha z tohoto lety... manželství se zrodili... Ano, děti. No ale to tam vlastně musím říct, že ještě před tím... To nechte nakonec. To nechám jako, jako perličku. Takový bonus, no. Ono... řeknete, zrodili. Kdyby tam nebyli, tak ukažte jich fotky aspoň. A on každý zná, tak no, já myslím, že ani nemusím... Se zrodili, to řeknete, dobře, no. No. Pak řeknu... Toto manželství však, já teď nevím, jestli tam zmiňovat i pana Rodena, nebo... To tam vůbec... Tak mrtvej budu já. No, já vím, a... Jestli by nechtěl být no, na partě, byste taky... říct, že pan Roden na rozdíl od pana Krause žije dál. Ano. A veselé, veselé dál. No. A můžete tak bokem říct, nenasyta. Nenasyta. No. Že se nestydí. No. No, já bych chtěl, aby lidi nebyli mocný slova po tom vašem projevu. No to nebudou. Aby byli protože... úplně ochromený. Ano, jako. Samozřejmě. Díky. Ono totiž, mluvení na pohřbu je moje role, jako by divadelní role. Já třeba se do toho tak vžiju, že kdybych hrál Marišu, tak byste ode mě nechtěl kafe po představení, jo? Že by vám přišlo takový zatuchlý. Jako. Jo. No, dobře, když vy to uděláte jako co nejlíp, v rámci svých možností a schopností, tak jak myslíte, že by to mohlo trvat dlouho a budete to říkat z hlavy, nebo to bude číst? Ne, to budu číst samozřejmě. To budete číst, to jo? Číst. A to byste se nemohl jednou naučit? Ale mohl bych se to naučit. To naučte. Ale ten jakoby stres v chvíli, kdy na vás... No, tak jednou. No. Ještě koukám jako do těch lidí takhle, jako tady. A z hlavy mám určité samozřejmě... Báseň na úvod, smuteční báseň. Jo, kterou dáváte? Ze zdola kružím přivoníš. To nedávejte se mnou. Tak, ne. Ze zdola kůním přivoníš. Kružím. No, ze zdola kružím, to nemá. Co máte jinýho ještě? Pak na jedné ruce spočítá života svého lásky, což... No, tak to jakž no, tak. To je od Holana, tuším, že to... No, jakž tak. Neměte teď o ten obsah trošku. No. Na jedné ruce, ale jo, to... No, ale říkáte a na druhé přátelé zase tam. No, a říkáte to hezky s přednesem? Ano, samozřejmě, můžu to hodně předvíst. Ne? No tak udělejte mi to krátké rozloučení, jako i s tou básničkou. Ano, samozřejmě. Já to nechám na vás. Chcete podkres, aby vám udělali trošku smuteční? Můžete udělat, udělat. Já. Tak udělejte takovej a uděláme si takový malý rozloučení, ale... Ne, tady pak... tu rakvičku já, když tak mám já budu žrát ty. Ne, já bych ji tady potřeboval teďko, protože se k ní ukláním. Ale počkejte, takhle trošku. Tak, dobrý, tohle můžete šít dopředu. Berte to tak, že... Na jedné ruce spočítáš života svého lásky. Na druhé věrné počítáš přátele. A výkřik po slunci vězní tě na celé. A dvojí život je ti provždy žít. Světla vedle stínů, mávnutí marná za prchajícím snem. Za chimérami jít a nikdy nedojít. Láska jde nad hmotou, zoufalství nad věčnem. Vážení pozůstalí, smuteční hosté. Je to zatím správně, pane Krause. Je to pořád. Mě ruší ten smích trošku. Mě vůbec, ale to děláte... mě vůbec, no. Vy jste na to zvykli, já jsem na to zvykl, mě se smějou pořád. Jsem si našel toho pravýho. Život, který prožíváme, je to nejtěžší, co můžeme zvládnout, neboť připraví spoustu překážek. No neukazujte na mě, když víte o překážce. To snad není pravda.
Tak, O to bolestnější však je, když zdárně prožitý život ukončí nelítostný čas. V tuto bolestnou chvíli, prosím, nepropadejte smutku. Otevřete svá srdce a mysl a vzpomínejte na ty krásné okamžiky, které jste měli možnost společně prožít. Děkuji vám, že jste přišli doprovodit pana Jana Krause na poslední cestě. To končíme už, jo? No, zkrátil. Tyjo. A společně se Co byste chtěl za 200, pane Krause? No, pan řeknu. Já už to mám vymyšlet, já se nechám hodit do masového hrobu, ale. A ještě, že jsem to nedočil celý, protože já tady mám ke konci poslední s Bohem zesnulému, to mám od minulýho pohřbu. Slovy přítelkyně Moniky, děkuji ti za tvou lásku, nikdy tě nepřestanu milovat. Jaký Moniky? No já nevím, to už je stará záležitost. Vy mě ještě uděláte průser na pohřbu, člověč. No, málem se to stalo. Já žádnou Moniku neznám takovou. No tak třeba ona vás zná. Proto vám to vzkazuje, že jo? Takových Monik se najde. Vy na mým pohřbu byste vyřizoval vzkazy nějaký ženský. Kdo mi co dá ty 200, že jo, třeba si připlatí, ale já to vám dořeknu. No ne, tak podívejte, ten projev nebyl tak strašný, ještě na tom budeme muset hodně pracovat, ale já jsem připravený dát i 400. Vlastimil Cvedák! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.